A tady pro vás mám náš nový vinyl. My jsme totiž vydali desku teď. Pozor, dneska už nikdo nevydává jiný než vinily, ty prasečiny CDčkový už nikdo nedělá. Přesně tak, my to děláme teda. Tak děkuju moc krát, je krásný. Vy děláte ještě CDčkový prasečiny? Já jsem zrovna volal manažerovi a ptal jsem se zhruba 5:1, vlastně ještě pětkrát víc furt CDček než těch vinylů, takže ještě furt jako lidi to nějak chtějí, i přesto, že podle mě nevím, kam to strkají. No tak to jsou to budou starý lidi ve starých autech, no. Protože dneska už na to nejsou otvory. Já třeba otvor na to mám. A to jo. Jo. Teď je o to, kde vy si to přehráváte, ale... Do toho vám nic nejím. No, že bych si taky přehrával. Klidně se stavte. Takhle, chtěl jsem se tady to půjčit? Prosím? Jestli to jde půjčit. To auto? Ne, ten otvor na to přehrává.